Tady máme cvik na zadní rameno. Někdo dává zadní ramena X-Yardům. Nemyslím si, že to je úplně dobrá volba, prostě jsou to ramena, takže cvičit s ramenem. To je důležité se pamatovat jednu věc. Je u tuto cviku, na rozdíl od cviků na záda, je lepší mít spíš vohnutý záda, nebýt úplně narovnaný. Jo? Protože když to odizoluješ, narovnáš se, víc to berou záda, mezilopatkový svaly. Když to jedeš trošičku vohnutý, je to dobře a izoluješ spíš ty ramenní svaly. Dobrý je u toho cviku používat pásek.